jsme v zoo. Nejdříve jdeme ke slonu. Podívej se na ten dlouhý chobot. Podívej, králíčci. A tam máš otvor na fixu. Jo, tady. No jo. A nebo tam taky můžeš připnout to Lego. 15-10. Aha. 10-15. Takže tady to bude jezdit po 10 cm čtvercích a tady po 15 jako ta včelka, Bee-bot, Blue-bot, Tailbot, Tady jsou fix. Kubeto. Tak by neuměl. Tak nasadíme mu křídla, vyhodíme ho z okna a budeme se koukat, jestli poletí. No to teda se poletí, no. To nepoletí. Takže když si objednají Tailbot pro Edu, tak jim dojdou 2 takovéhle krabice.